Dobrý den, další naše video bude zase na přání několika z vás a bude to jednoduchá věc, jsou to šťouchaný brambory, nebudem to zdržovat, jdeme na to. To znamená, tady mám oškrábaný brambory, takhle nějak je překrájím, osolím, no a dám je uvařit a pak se bude pokračovat. Mám připravenou pánev, dám si tam kousek sádla. No a ještě tady mám slaninu, takže pár kostiček slaniny si nakrájím a nechám to rozpustit. Může to být docela jemný. No a to pak přidám k tomu sádlu a nechám to všechno rozpustit. No a pak na tom osmažím na hrubo krájenou cibuli. Takhle to tam taky přidám a počkám, až se to rozpustí. A mezi tím si nakrájím na půl kolečka nějak cibuli takhle. Slaninu už mám rozpuštěnou, takže šup tam, dáme tam cibulku a zase do takového růžova tam osmažit. Tak vidíte, už se mi to krásně takhle zabarvilo, takže to dám stranou. Ono se to ještě trošičku samo dojede. No a počkám, až se mi uvařej brambory, teď bude za chvilku. Tak se podívám na brambory. Jo, brambory jsou vařený, takže je odsedím. Oj. Ještě trošičku osolím, protože už jsem osolil tu vodu, tak ale ještě trochu. Přidám tam pepř. Taky ne až tolik moc. No a teď tady mám kmín. Takže tam takhle šoupnu půl lžičky kmínu. No a protože jsou to brambory šťouchané, no tak je takhle rozšťouchám. Hodím je na tu cibulku, na tu pánev, nechám to trošku, to zamíchám a no a strčím to do trouby, aby se to zapeklo ještě trochu. Se promíchnu. No a strčím to do trouby. Tak už jsem to takhle vyndal z trouby, už je to zapečený. No a takhle můžu třeba takhle nějak hezky to tam dávat. Aby to opečené bylo nahoru. Takže takhle by mohly vypadat úplně jednoduchý šťouchaný brambory. Ať vám chutná!